OK, takže já zdravím všechny určitě druhý, tady je Vedry a jsem tady opět s Baxem. Čus! A vítáme vás v našem dílu ze 7 days to die, 7 dnů na to, aby se nám podařilo chcípnout, což se nám teda nepodařilo, takže... Ještě bohužel ne. Prakticky jsme tu hru jsme prakticky prohráli, jo, dá se říct. Mimochodem, přišla nám sem nějaká expedice, nevím teda odkud. Počkej, zdalo se mi to, nebo jsem slyšel policistu? Je to možná toho všiml si mimochodem, že máme asi 400 nábojů od pistolky. Jo, ty se nám hromadí, protože tu pistolku nikdo nepoužívá, no. Okej, okay, já se zůstu nábojů a začnu to teďka aktivně používat, sakra, to hlavně naštvalo. No ta pistolka je slabá, to je její hlavní problém. Musíš se u toho prostě trefovat do hlavy a to je... A i tak to nedává i káčka, to jo. To je pro nás občas trochu těžké. Každopádně k tomu, co máme dneska v plánu. Dneska bych moc rád postavil konečně tu zahrádku. Což je něco, co jsem chtěl udělat už fakt dlouho, protože potřebujeme přece pěstovat jakoby všechno možné, aby jsme nemuseli být závislí na jídle. A já jsem právě se přesně dneska chtěl rozhodnout o tom, kde to bude. Protože... Počkej, já se tady postavím takhle most, bude to? Mm-hmm. Ne, nepůjde. Počkej, fakt to... No dobře, tak já tam... Musíme vyřešit nějak to lezení nahoru, pak se mě to fakt štve. Mě nebaví chodit přes nitřek. Musím... No já nevím, no, ale jako chtěl by to nějakou... praktickou, já jsem tady udělal jako takový jednoduchý zasekli, já vůbec ale... nevím, tyjo. Jako z teoreticky jedna věc, co jsem teďka chtěl říct, ale já jsem teďka dlouho strašně přemýšlel, jestli to vůbec dobrý nápad to říkat, protože mě to určitě strašně retardovaný, je, že bychom prostě dali bankovní hedge a k tomu žebřík. Jo, ale... Jako kápiš třeba tady, tenhle blok jsme zničili, dejme tomu, nebo ten, kde ty jaka stojíš, nebo vedle toho nadpisu, tady bychom dali třeba blok. Nebo víš co, kdyby to bylo třeba za tím signem, tak by to nemuselo vůbec zlít, co ty na to? Že bychom za tím signem třeba tady, takhle dali žebříku na tenhle slope a tam takhle prostě místo toho dali hatch. Jo, ale v tom nemáš docela rech, že by to prakticky jsme mohli udělat, protože v momentě, kdyby se nám, jako vy stejně víme, že se nám dovnitř nedostanou, to je jeden fakt. A druhý je takový, že i kdyby dostali, tak prostě si vlezeme sem a takhle ten žebřík prostě rozbíjí. A no stres, takže právě. Asi jo, asi máš pravdu, tak to bychom mohli udělat, tak počkej, tak se do toho rovnou vrhneme, ne? To je úplně první věc, kterou bych udělal, máme i hedge do koncový grafěnej, ne? Takže by to nebylo být problém. Máme tam, je tam nějaký, tak počkej, tak... Já mám pocit, že jsem jeden viděl. O, co se stalo? Něco, co se fakt stát nemělo, Maxi. Ne, můj nadpis! Tohle nepřijímám, kámo, rollbacky server, já tohle chci. Okay. Ono to vzdejde, že jo? To nejde, Maxi, to je v prdeli. Kámo, musíme si udělat vlastní custom nadpis, s ním pádem, uvědomuji si to. Já jsem o tom přemýšlel, že se to náhodou nespadne, ale jeden podělaný blok, já bych chápal, že jsme třeba zničili dva. To napadlo, člověče, že by se to nemohlo stát. To drží na pěti blocích a ty zničíš jeden. Tak to je mega průšvih, no, ale... Ale... Člověče, chceš držet symetrii, chceš jakoby, aby to šlo fakt tady tím prostředním blokem, protože bychom v tom případě museli zničit to světlo tady. Jo, a dali dvě boční světla, no. dvě boční světla, aha. A máš na to elektronik, co? To naberem, neboj. Dodášuje, jo. Všechno nabereme. Okej, hele, tak já si... Hej, kámo, můžeš mě vysvětlit, proč tady tohle mě vždycky zlomí nohu? Hej, nenerfluje to, nebo něco takovýho? Ne, musíš skákat přes tu lampu. Musíš přes tu lampu chodit. Já si pamatuju, jak jsem normálně vždycky sem skočil a nic mě to neudělal, takže teďka z ničeho nic to teďka ničí. Kamu, ale ty si neuvědomuješ, jak strašně dlouho budu mít teďka zlomenou nohu, já budu mít hodinu. To aj po tomhle natáčení příští epizodu. Dej si splint a budeš to mít no, za 15 minut pryč. No, po splintu, já mám teďka 2,5 hodiny. A jo, ty jsi už měl zlomenou, no jasně. Já už jsem měl 3x zlomenou. No ne, tak v momentě, kdy ty máš zlomenou, tak si nesmíš lámat znova, protože... Když jsi zlomená, jak se můžeš ještě jednou zlomit, proboha? No to prostě nemůžeš. Hele, tyjo, bude to vůbec držet? to vypadá tak retardovaně. Ono jako teďko není schovaný za tím tím, no tak právě to musí být schovaný za tím nápisem, já vím. Hele, no, ale bude to dobrý. Nápis neboj, to je něco, co můžeme udělat rovnou teda, jo. Nevím, jestli můžeme udělat nějaký velký. Aha. A tam nejde dát ledr? No nejde, jo, protože tam je ten hedge. A jak jsme to normálně řešili tady tohle? Jo, ty jsi to dal o jeden blok níž totiž. No ono, a kdybych to dal víš, tak by to vypadalo ještě retardovaněji. Ono by to bylo schovaný. No, to je právě ono, my musíme... Počkat, já vím přesně, jak se to vyřeší. Máš zase zlomil ten zvuk? Jo. Ne, nezlomil jsem si nohu, to se ti jenom zdá. Každopádně, musíme odkopat ty dva boční, tenhle a tenhle. No. Ježišmarja, poděkuji k tomu, že jsem ubral jenom tím nábojem. A potom místo toho tam dát základní takový ty čtvrtý bloky. A nebo můžeme dát tu střechu, je tam nějaká elková střecha? Jako projev... Počkej, my teďka se dostaneme... Au, okej. Okay. Taky jsi zlomil z nohu?
Ne, nezlomil, já totiž ji nemám už nalomenou. Ale jako pro nás jediný způsob, jak se tam dostávat rozumně, je dát to takhle sem, ty bloky. My když je dáme v oblok, víš, tak se tam prostě nedostanem. Jdu dělat zase splint a potom hned se vrátím, dej mi vteřinku. Ale já to zatím nechám takhle, to jsem vůbec nechtěl řešit, proboha, proč jsme se zasekli na takovýhle kravině? Ne, to není kravina, tohle je dost důležitá podstatná věc, kterou my chceme tady zrealizovat teďka. Dobře, já abych uvedl, jak jsem začal připravovat tu zahrádku. No. Já jsem začal vyrábět hodně tady briků. Protože to bych to měl rád lemovaný brikama a plus máme 600 forest groundu. Nebo víc 760, což je v pohodě, no ukáž Maxi. Můžeš mimochodem ten hedge posunout o jeden blok výš, podívej, takhle, a teďka ten blok o jeden výš, a takhle to bude. No, tak, ale ten hedge musíme vyrobit novej. To nejde skrpnout, jako že vyzvednout, nebo něco takovýho. Jako, tohle není rast, že? Ne. Možná... A Brančo, myslíš, že to ti zevrátí? No, je to něco, doufám, že jo, prostě řekni, že jo. Podle toho, jak se do toho mlátí, tak spíš ne. Hele, tak má to 8000 durability, jo, takže mi pojď pomoct, prosím tě, kopat. Počkat, takže... Nebo ne, víš co, jo. Víš co, Baxi, já mám jednoduché řešení pro tohle celý. Ne, není... Co děláš? What the fuck? Okej, můžeš mi vysvětlit, že to drží. No, protože to drží na tom bloku vedle toho, že jo? Když jsem si takhle zničil jednou žebřík pod... To je v pohodě, počkat. Pod tímhle, tak mi to spadlo na hlavu a obralo mi to 50 životů. Když se to od té doby přepracovali, tak jsem pěkně naštvaný, že nemám tu šanci to udělat takhle, protože... Ale už to ničím, neboj, už na tom pomalu jistě pracuju. A kraní se za chvilku zničí pěkix, takže mi budeš muset pomoct. V pohodě, já to zvládnu. Pop. Počkej, ne! Já jsem to chtěl vzít tím wrenchem, aspoň zkusit, ale to je asi jedno. Podle mě by to nefungovalo. Ve všech případech musíme teďko vyrobit teda novej a o to se postaráš ty, žbakci, že jo? Tak jako... Ale v podstatě stejně nedostaneme nahoru, jako my musíme dát ještě jeden žebřík sem. A no jasný, tam na to a potom hedge na to, no. Jo, okej. A myslíš, že to bude vypadat, nebo bude vůbec ten hedge tam dát, i přestože tam ta střecha tak divně daná? Jo, to určitě půjde, ale další tady asi nemáme. No hele, o to se postarejte, já jdu zatím lidi províst s tím, jaký mám plány. Myslím, že se to tady jmenuje jinak než hedge, to se jmenuje... Wooden hedge tady je. Fakt? Jo, vault hedge, to je ono. Vault hedge, jo. A tak to je celkem easy, dobrý. Co říkáš? Počkej, takže já zatím, začal jsem vyrábět Big Pavers, což je blok, kterým bych chtěl ohraničit celou tu naší zahrádku. Počkej, nezabiju se, dobrý. Kde ji chcem udělat? Chcem ji udělat tady ze zadu, anebo ze strany, Baxi, to je klíčová věc. No tak ideálně tam, kde jsem to vykopal, tak tam by to bylo úplně nejlepší. Takže tady, jak je to celý tohle betonový, chceme z toho udělat zahradu, jo? Ne, spíš tady tohle. Jako tady? Tady kde, jo, tu hlínu. No, tak to uděláme spíš na druhé straně, ne? Mně se to tam víc líbí, protože tam ano. Je to... Jo, ještě, jo, vlastně to je víc. Já rád bych to vyřešil, sakra, jako buď bych to všechno vykopal, dal místo toho beton, anebo tam uděláme zahrádku. Vlastně, tak to dáme takhle, hala. Tady to takhle celý ohraničím těma dle blokama. Aha, jo, a super. A dovnitř dáme hlínu, ne? Hele, je to asi úplně nejlepší řešení, co můžeme tady být, když o tom tak uvažuju. Teda bude zahrada jak kráva, ale teda začínám přemýšlet nad tím, že já nemám určitě dost těch, priků. Protože oni jsou dost nároční na výrobu, tady strašně moc kleje lidi, okej. Tady budeme muset udělat potom mimochodem schody a ten materiál, který tady je. A ti to padla. Ježíš Maria. Co to tady je za díru, pro boha? Já nevím. Co jsi udělal, nějaký zombík? Co jsi tam udělal, Baxi? Jo, nějaký zombík, ten materiál tady, ten beton, co tady je vpravo, tak ten je v pohodě, ne, na výrobu, to není ještě těžký. A tenhle ten beton? No. No mě lidi říkali, že... Ne, počkej, to je obyčejný konkrét tohle, nebo aspoň to je obyčejný konkrét, že? No, tak to je nice, protože to bychom potom mohli... Počkej, tohle zjistíme, to tě taky udělat, řeknu. To bychom mohli udělat potom tady konkrétový jakoby schody, který budou jo, jako vypadá to, zahradku. Že je on. A tady bychom to celý vyrovnali. Víš co, tady bychom to tady, tam jak tam jsou ty konkréty, tak tam bychom to vyrovnali všechno. A... Bude to možná trošku těžší, ale... A co tady chceš dělat teda? No prostě tam bude konkrétová zahrádka. Nebo bude tam prostě konkrétová zahrádka, to zní jako vynález 21. století, ano. To bude prostě na ostrobu, já nesnáším třeba, podívej, tam tím směrem, jak je tam ta hlína, já bych to nejraději všechno, jako kdyby zacpol konkrétem nebo něčím. Jako tady ta strana, jo. No, vlastně. Jak je tam ta hlína, je to já bych hustný. Tam dal nějaký teda hezčí bloky, upřímně. Jako, měli bychom to dát dokupy, zase tak to říkám. Chybě, když na to koukám, 1, 2, hele Baxi, počkej, podívej se do té furnejsky, do druhý od... Prava nebo leva? Doleva je první od těch míchaček.
Tam by měly být nějaký briky. Jo. No, brick 15. No, chceš? Tak mi je hoď, prosím. Oh, to bude drahé, kde seš, jo? Tady seš. Jestli budeš piskovat, tak tě střelím do kolena, OK? Oh! Čavo, mám AKčko, nevyskakuj si. Zabijí, to bude možná rychlejší. Zrovna. Mám dvě hodiny. Koleno zrovna je tvůj weak spot teďko, máš zlámený ty. Kámo, já fakt nevím, co ty s tím ale furt děláš. Ty jinak nemůžeš zhoršit, hele, já to beru tak, klidně to udělej. To už je v takový situaci. Bych ti to tím možná ještě spravil, čověče. No, no. Hele, tak jo, tohle by bylo. A teď to teda jdem vyplnit. Jako ono, já jsem si myslel, že to bude kdo ví jak velký, a ono to tak velký nebude. Ten Vault mimochodem je celkem jednoduchý na výrobu. Jo, je fajn, no. Tak on je jako, jak to říct, nepraktický. Takže... O, tak to zase ne. To myslím, že je naprosto v pořádku. No jako, víš co, nechceš to používat všude, no. Hmm. A on se dá ještě upgradeovat, mám takový pocit. To bude muset udělat. Mimochodem dá se upgradeovat tenhle blok, co tady máme. Máme ten konkrétový ještě nějaký? Jaký blok? Tady ty čtyřraty, jak jsme tady dali vedle toho Vaultu, jak ho tady dám. Jo, jasně, já ti upgrade, no, až tam potom půjdu. Tak jo, lidi, hele, já jdu dosázet tu zahrádku a potom si připravíme nějaký věci, co tam zasázíme, promyslíme to a ozvu s vám, až to bude celý hotový. A poslední blok, pop, ok, takže tohle je ta... O, nám už tady začíná růst tráva, tak to ne, to se mi vůbec nelíbí, ok, takže musím jít rychle pro hou a zorat to. Mimochodem, použij náš tady... pot, který tady je. Wait, počkej, moment. Já to, zavři to, počkej, nebo já to můžu zavřít. No, ježiš, já jsem ti to omalem, no, povídej. A, no to f, já vidím přes to. Když jsem vlezu, tak mě vidím přes ten, já teďko vidím tebe, jak mi tady stojíš na hlavě. What? Ok, to je dost divný. Ale, dobře, hele, tak to tady upgradeneme. Hej, tak divný, já nic nevím. A jo, počkat, ne, nevidím nic. Tak, teď pojď nahoru, úplně se do toho zaraz hlavu. No. Nevidíš nic, jo? Ne. Ok, tak já bych možná bych mohl vypnout ty wallhacky, že jo? Jo, no. Hej, já jsem se zase zlomil nohu, to si už dělá se srandu. Kamo, ale to je tak strašně na nic. Já jsem ani nespadl z žádné výšky. 2,5 hodiny, to je maximum, že? Já už ani víc nemůžu, mám pocit. Asi jo. Zříkal se to za zvuk, proboha. Tak, teď musíme teda sehnat rychle reach. Baxi, hej, prosím tě, udělej si tak jeden. Udělej si ten kovový reach, jakýkoliv. No. Počkej, hou. A já jsem jeden měl a mě někam nemá zmizl, tak asi si vyrobíme novej, no. Tak tady si vezmeme nějaký. Já si udělám steelovej, kámo. Aha, on jde jenom iron, tak nic. Iron garden hoe. Tak, dobrá, nekraftuješ mě tak jeden? On to si dělá 40 vteřin, tak tady máš materiály na to a vykraftí si to taky. O, díky. Garden hoe. A rovnou připravíme nějaký semínka, co tam zasadíme, takže rovnou všechno, bych chtěl borůvky. Co máme. Borůvky, dobře, máme tady 29 blueberries a kolik máme blueberry seedů? 24 blueberry seedů. To jsou aspoň stovky, ne? Co bude muset udělat těch seedů? No, jako jo, no. Mochodem to tam zalez někam do nějakého bunkru, ne? Jsem tak polozíval u toho. Jo. Hele, tak všechny blueberry seedy jsou na to. Hele, nějaký kafe bych tady udělal. Nějaký kafe bych se tam vypěstoval. Jo, určitě, na 100% potřebujeme kávu. Bez kávy to nemůžeme. Ale máme jenom dvě semínka, takže budeme postupně rozložovat. Jo, a měli bychom teda uvažovat, já vím, že bych to neměl furt zmiňovat, ale měli bychom uvažovat na tým, jak to tady potom uděláme, jako ten nadpis, by to vypadalo ke světu. No, spíš co tam napíšem, to je věc, kterou musíme vymyslet, protože... A bude to vypadat dobře ten nadpis? No, bude to takový... Měli bychom to dát spíš na nějakou plochu, měli bychom udělat nějaký cedule a na to plácnout, aby to vypadalo trochu k světu. Jo, jasně. Hele, čekaj, já musím ještě rychle přemýšlet, co tam chci dát. Kornmeal, jo, tady 20 korn seedů a máme 40 kornů. Takže to vezmu a udělám z toho semínka. A potom dál uvidíme, co tam dáme. Hele, takže pojď to už orat. Pojď to orat, jestli už máš tu hou, protože kámo. Jo, už se mě připravila. V momentě, když nám se tady udělá takhle ta tráva, tak my ji musíme ručně zničit. A dávej bacha. No, to je přesně ono. Jak se to fixne? No, pravím se to dělá nebo jakým? Jo, ale potřebuješ hlínu. A, takže opatrně zkus mlátit. Aha, já nemám hlínu žádnou. Zkus mlátit jenom do toho, jenom do trávy. Takže pravým tlačítkem. Ono se to repairuje totiž strašně dlouho, víš. Tak, potom to trvá věčnost. No nic, takže my se jdeme poprat tady tou zahradou, která nás tady takhle pěkně to. Takže to bude trvat pěkně dlouho, než to tady celý to. Mimochodem potom bychom mohli začít dělat nějaký bone mealy, nebo jak se tomu říká tady v té hře, ne? To bylo Minecraft bone mealy. Jo. Takový ty bílý fermentační věci. Tady se to taky jmenuje nějak podobně, mám pocit.
Já vím, že se to dělá právě z jako masa schnilýho, no v Minecraftu to bylo úplně top vždycky. Já se to dělá ze schnilýho masa, ale... Jo. Co jo, pěk, máš pravdu. Schnilý maso a možná kost. A ono to dělá vlastně to, že vám... Či co to tady je? Jo, to jsem to měl zabugovaný. Ono to dělá to, že vám z toho bude dvakrát víc surovin padat, což je super. Místo dvou kukuřic máte čtyři kukuřice, jsou vždycky fajn, že jo? Takže tak. No nic, my to jdeme tady s tím, jdeme doprát a pak se vám zase ozvem. Když na tom budu šlapat, tak se to zničí, nebo ne? Ne, to není Minecraft. Okej. To založíme si Minecraft server. Měli bychom, že? Survival Minecraft. Ty králo, kámo, postavit tam nějaký obří budovy, víš co, tak. Kámo, uvědomuji si, že můžeme na PlayStationu to hrát. To je ale na hovno, kámo, já jsem to hrál na Xboxu fakt? A fakt ta ovládání je tam plný cancer a navíc hraješ split screen. No jako, my bychom vlastně nemuseli, to máš pravdu. My nebudeme hrát split screen. To ovládání je tam fakt cancer, kámo, to tak, potáčení, fakt, hlavně špatný. Inventář a craftění je úplně nejhorší. Protože ty tam musíš jakoby najet na tu věc, kterou chceš craftit. Jo. A musíš tam hledat těch. Já jsem to hrál na mobilu, já vím jaký to je, ale není to až tak zlý, jako dá se na to zvyknout bez problému. No, ale komple je prostě lepší. Okej, po této úžasné debatě o Minecraftu jsme konečně dokončili naší zahrádku. A já jsem teda pro za to, aby jsme začali sázet, takže hele. Tak, musíme to udělat nějak symetricky. Nechtěli jsme tady udělat třeba nějaký cestičky, i když to je blbost, že? Asi je to blbost, protože tady můžeme vlastně po těch zahrádkách běhat, jak jsem před chvílí, se skvěle zeptal. Schýze z Minecraftu, dobrý, pokračuj. Takže hele, tady uděláme, zase misplaced, no a to nevadí, já bych ty kukuřice udělal stejně dvě liny. Protože kukuřice není nikdy dost a hned potom bych tam vedle vysázal borůvky. Já si myslím, že jsem udělal vlastně ze všech semínek, teda ze všech borůvek semínka, takže jich bude mít dost. Jo, to bude vypadat skvěle, kámo, až to bude celý hotový. Nice, bacha. Těším se. Stojíš mi na místě pro kukuřici? Moc se oblovám, pokračuji. Tady mám nějaký blueberry, tak 53, já si musím sledovat kolik jich, 1, 2, 3. Musím sledovat kolik mi jich to vezme, protože bych věděl, jestli mám ještě na to dělat druhou lineu. 53. Oh, Jesus, já jsem to už dvakrát dal vedle. Ale ne, já si myslím, že i ta druhá linea se vleze. Mám, no, dvě nám budou chybět, ale to nevadí, protože máme dvě kávový semena, takže tam dáme kávu. A bude to v pohodě. A do toho zbytku nevím, hele, chceš tam dát třeba yuca fruity nebo něco takového? Mohli bychom zase pěstovat yuca fruity, že? Já mám pocit, že jich máme málo. Yuky jsou dobrý, jako máme asi 150 tam upřímně. To je málo. Yuky jsou dobrý v tom, že... Hej, o jednu to nevyšlo, no. Že nepotřebuješ vodu na to, aby z nich udělal pití, to je prostě strašně výhodná věc. Jasný, no. Ještě tady mám 9 koncídů, no, ty bych možná nechal na pozic, protože těch kukuřic tam máme fakt mega moc a sakra, pust mě tam nahoru. Tak děkuju, že to je super, jak se dostaneme přímo rovnou k tomu skladu. Právě, že jo. Jako má to fakt něco do sebe, musím uznat, že to... brambory, kámo. A máme jeden fertilizer, tak se to jmenuje. A brambory, tak potatoes a musíme zasadit na 100%. Protože, no můžeme z nich potom dělat masový polívky, což je asi nejlepší věc této hře. A já si podívám, co na to ještě potřebujeme, na tom meat stew. Ta dává strašně moc právě toho wellness nebo fullness. Corn, potato, raw meat, tak to je super, tak to máme všechno, už nám stačí jenom pořádně rozmnožit ty brambory. A co ještě tam zasadíme, co myslíš, že by se nám ještě hodilo chryzantény, to nepotřebujeme. Ale jako udělal bych nějaký krásně barevný bloky, protože by budeme potřebovat na ozdobu garáže potom. Ty žlutý bloky nějaký. Oni vlastně nejdou, ale žádný žlutý bloky vy si craftit, že? Žlutý... Já si myslím, že nejdou, hele. Jako můžu na to stáhnout mody. To je věc, kterou reálně můžu udělat. Ale jinak máme jenom bílý, červený a takový já nevím, broskvový, jako, no. Nebo jako říct. Teoreticky bílý bychom tam taky mohli dát, ne? Myslíš, že by to bylo divný? Bílý jsou taky v pohodě, no. To musím uznat, že to je docela musíme to potom tady vymyslet, víš co? No já se rovnou nažeru a já přemýšlím fakt, co tam ještě zasadíme. Asi... No tak já vezmu nějaký ty juky, no. Mimochodem, dá se tady tohle upgradenout? Upgradeneš to rovnou? Počkej, co? Ten hedge? Je ten hedge, ano. Musíš to? Tak já vezmu nějaký steel. Jako bude to stát hodně steelu, ale my ho máme... Já teďka se musím podívat do těch furnejsek, co jsou tam, protože tam bude... Oh shit. Počkej, slyšíš to? Ale je to hnusný ten poslední level. Ještě ne, počkej, to bude ještě lepší, ale. Sakra, jako tady někdo huláka, to musíme... Kámo, tak tady tohle je hnusný. Neboj, to ještě vylepšíme, mě jenom zajímá... Mě tam tady dělá bordel. Jo, tak teď právě zhebli, jo, to je super. Jo, nevidím nikde.
Tak tady ještě jeden. Pojď sem, pane. Tak, děkuju. Nebudete nám hulákat do práce, OK? Jo, no. Tady je prostě... tady máme důležitý biznis. Tady máme sakra důležitý věci, které musíme zařídit, jako třeba zahrádku v této míru milovné době. Tak, hele, očkej, ještě to vylepšíme teda. A bude to stát zatraceně hodně toho stylu, to mě trochu no, štve. No, tak ukáž. Tak, dál. Oh, wait, what? To už nejde? Ne. Oh, neříkej, že tohle, kamo, to je hnusný tohle. Že jo, musíš uznat, že počkej, to není ne, moc pěkný. To je nějaký zabugovaný. Opravdu to nejde? Počkej, já to zkusím praštit. Hej, fakt to normálně nejde víc upgradenout, no tak to je teda jako je docela hnusný. Ale víš, proč mě to zaráží? Protože, no. Pojď se podívat dolů na ty dveře a já jsem no, tam já do všech no, narval... celkem, že? Já jsem tam do všech narval nějaký... O, pozor, není tady někdo u naší... Vevnitř? To asi jako, ne, že, ale slyším tady hodně zvuků, jo, tady napravo jsou. Dobrý, pokračuj. No že jo, oni se tam přišli podívat, to je ve velkém. No, a když se podíváš tady na ty dveře, tak... Mám jít dovnitř teďka, jo, okej. Okay. Tady hned dole. Tak kterou... A jo, tohle je taky nejvyšší level, ten je hnusnej, no. Hej, ty jsi tam zhusil, tyhle dveře sakra přestaň. Já jsem... Kamo. Ani nevíš, jak drahý je to zhnusení. Mohrem, proč je to tak červený celý? Nemá být ještě Blood Moon až příští den, mám pocit, nebo přes příští dokonce. No, tak to je hrozný, ale ty plechy na tom. Já bych čekal, jako, že ten poslední level je nějaký krásný. Sorry, Baxi, sorry. Hele, buď v pohodě, no. Máme krásnou zahrádku. Jo, já tady okay, dám fertilizer pod brambory. Až teda zjistím, jak se to dělá. No, on říkám, že to nejde. Jo, počkej, já musím vlastně tou garden hoe. Hele, já tady udělám ještě, oddělám tu střechu, no, jo? No to fakt nejde, no to můžeš dávat jenom na místa, okay. Kde to, co? Oddělám tu střechu, OK? Střechu? No, jako kdyby tady, aby tady se dalo procházet, co ty na to? Pojď se podívat. Tady nahoře? Mhm. Pojď to zhodnotit? Tady tohle, jo, jasně, tady tohle. Určitě, počkej, nebo ne, vydrž. Oh. Aha, OK, dobrý, já jsem si to chtěl snipnout. A jo! Opravdě jsem to chtěl jako takhle, já jsem si chtěl, jsem ti to jo, chtěl obyžrat, víš? Jo, já jsem zále, že se ti to nebude líbit, jo. Já právě přemýšlím, jak to potom udělám, jako takhle minimálně, když tak můžeme to ještě trochu udělat. Podle toho, jak bude vypadat potom ten nadpis bude důležitý, ten musíme taky vyřešit. No to bychom, a to bychom měli vyřešit, jako... Že jo, po zahrádce bych hned na to šel. Hele, my tady popravdě teďka nemáme co zasít, takže musíme počkat, až sklidíme všechny tyhle ty věci, a potom tam vysadíme nějaký další, zatím tam dám ty hůbky. Hej, co tady tohle, vidíš to? Parchand jeden. Čekej, co? Moment. Tady to někdo nezoral. Nic takového tady nebudem tolerovat. Tady to někdo, většinou se říká, že to někdo zboral, že? To říkáme přesně naopak. Další věc, co bych tady chtěl vyřešit u té zahrádky, a to fakt jako rychle, tak světlo. No. Já chci, aby ta zahrádka měla patřiční osvětlení. Takže jako světla budeme potřebovat všude upřímně. A já bych to viděl tak, že bychom... Jo, promiň, já jsem tě zavřel. Zase. Hej! Sorry, jako. Dobrý. Tam je jedna vteřina, přes kterou můžeš no, projít. No, jasný, no. Ne, ono, ty jsi to mezi tím znovu otevřel. Ale co jsem chtěl říct, že bychom měli vyrobit další světla. A nemáme na to materiál, hlavně electrical party. Takže bychom měli zajít na nějaký výlet a měli bychom to znova nabrat. Prostě rozebrat úplně něco to the ground. A bude na to potřebovat co nejlepší vrenče. A na vrenče, jestli se nepletu, tak potřebujeme forged irony, který nám docházejí. Hele, já jsem ti nějaký hodil a mám pocit, že ty si asi nespotřeboval všechny, viď? Forged irony úplně všechny ne. Chceš nějaký zpátky? Člověče, jo, super, díky. Takže počkej. Jo, a na vrenč potřebuje mechanical party a forged steely, takže ne irony. Takže já úplně blbnu. Okay, já tady ještě takhle to nějak trochu uklidím. Super. Mechanical part. To těch potřebuješ mega moc. Tak já vyrobím dva vrenče a to já se těším stačit. Zase dávno, což tady bude celé osvětlené. Musíme pak začít hantit víc ty electrical party, abych právě, já bych nějaký teďko, výlet. Já bych teď chtěl udělat no. Úplně to, nějaký dva... No teda nějaký výlety, kde prostě fakt pořádně... Právě, a když je dáš tady vrenč, tak já taky budu jako skrpovat, víš co? Dobře, takže já teďko počkám, než se mi dokraftí tyhle ty dva vrenče. Počkáme, než bude ráno, protože přes noc nejspíš nepůjdeme rozebírat věci. A ráno půjdeme na nějakou přípravu, kde rozebereme nějaký obchod, úplně to the ground, všechno prostě, co nám padne pod ruku, tak rozebereme. A jo, takže za chvilku jsme zpátky. Hej, kam on fakt vypadá, není Blood Moon dneska? Kámo, to je Blood Moon, já nejsem jako... What the fuck, jaký? Ty neumíš násobilku totiž. Jak to? A jo, 63, do prdele se! Já nemám násobilku lidi!
On je dneska Blood Moon, tam, tak to asi nebude úplně klidná noc, jakou jsem plánoval. Jdeme zachránit naši farmičku, nesmíme někoho přes ní půjčit. Takže v tom případě, já tady jenom počkám, než se mi tady, jo, Wrench 470 kvalita, no, OK, s tím nějak budu schopný pracovat. Každopádně, my teďko budeme mít asi trochu jiný plány, než jsem úplně já měl. Takže já se jdu rychle vyprázdnit inventář. Jsi zombíci mimochodem. U čeho to jenom jde, ještě není noc, že jo. A jo, to přijde za chvilku. Noc je za chvilku, takže já se tady schovám Garden Hall. Kdo bude kolektit a kdo bude střílet? Chceš kolektit nebo střílet? Budeš asi střílet, že? Já bych... A ty to chceš dělat znova přes tu garáž? Nebo jak to myslíš? No jako já budu pod tebou, ty půjdeš sem na ten roh a já budu pod tebou a v týmhle rožku já budu kolektit. Kapeš? Co? Ne? Jako ten loot budu kolektit, když tady máme už pro to vybudovaný sakra podzemní systém. A jo, tenhle ten, no jo vlastně, já jsem to úplně zapomněl, že jsem to stavěl, čověče, no tak já jdu střílet, no, tak já jdu střílet. Já budu tady kolektit. V tomhle rohu přímo, v tým rohu, kde to je postavený, to bude asi nejjednodušší pro mě, protože tady nemusím jo, se krčet. Jo, vidím tě tam dole, vidím tě tam dole. Ty asi víš, kde se musím krčet, nemáme... když to stavil, takže... Jo, tak snad půjdou sem k nám, jako oba jsme tady, takže snad nepůjdou z nějaký pitomý strany. No teď opravdu dneska je Blood Moon, to je nečekaný prostě a asi bych je ne... Ježiš, já bych je asi neměl střílet ještě předtím, než tam doběhnout, co? No, počkej si. Tak, počkej. No, žádný zombíky nevidím. Počkej, když jsou přímo nad tebou. A jo, ještě nemůžu nic kolektit. Jednoho už zase ale přijde, že? Kaž? Jo, už můžu, shady. Hej, kdyby jsme měli nějakou bednu vykraftit, sakra, je to těžký? Ne, pár dřeva, jestli u sebe máš nějaký dřevo, tak je to super. Shit, nemám, tak jo, tak hele, já budu muset ještě jít nahoru. Tak, já si budu rychle pro dřevo. To je v pořádku, já ti tam mezi tím udělám nějakou srdní to. A jo. Je dobrý při tom Blood Moonu, ty zombíky rovnou, ježiš, feral, jsem se lechl, pane. No, pane, dejte si pohov. Počkej, pum, mrtvej, nice. Jak se jmenuje storage box? Storage? No, wood storage box. Tak your chest, tady to je. Tak a já jdu tahat trochu sem, protože musíš ty mrtvoly ničit, jinak oni se budou stakovat na sebe. Takže ideálně na to mačeta, ale můžeš to dělat čímkoliv. Tady máme pana Beyblade'a. Jo, já už jdu, tady to vydrž. Ten mi tady toho vydrží strašně moc. To je takovej druhý feral. Už jdu, dobrá, už jsem placeuju. Okay, máme tady dalšího ferála, hej počkej, ferálku, vyskočíme. Michal, můžeš mi přestat uhejbat tou hlavou? Nějaký military fiber tady. Trotlíku. Mám kolektit úplně všechno, asi jo, že? Můžeš přestat, jo jasně. Určitě, jestli tam máš bednu, tak je rozhodně. Můžem zatím žádný policajti, což mě trochu uklidňuje, ale... Sakra, já tady vůbec nic nevidím. You are nothing special, quest. Jo. Jo, no. Tak co, jak jde kolektím, Maxi? Ale Monika mi říká, že jsem special, cože? Ale já tady jsem kolektím, ale nic moc tady není. Nějaký prášky tady jsou. Tak nic hlavně ty mrtvoly, no. Tady fibry. Hungry zombie, iron heady. Když je zničíš, tak já můžu potom je natáhnout zpátky na to místo. Search zombie remains, iron shovel. Jejda, jo, to není kamo, oni se ale celkem blbě ničí. Cože? Mě mám ničit. Mini bike handlerky, kvalita 595. Ok, holky, tak pojďte teďko trošku sem, já to tady mám vykopaný, jo. Já potřeba, abychom pořádně využili všechny ty spajky. Yuka seedy. Čože, já se nedokážu představit, co jsem musel myslet půlka lidí, co kouká na tohle video, když jsem říkal, jo, dneska není Blood Moon, to je v pohodě. Pohoda. Nikam nespěcháme. Tady klidně ničí mrtvoly, nebo ty nemůžeš moc ničit, že? Ale já můžu ničit maximálně tak jako, že to nejčinější můžeme ničit akorát tým. No. Zbraní. Jak to? Ty tam nedosáhneš? No, krumpáč to bere, když je to. Krumpáč? 200 ironů. No, když to, nebo čím to mám ničit? No, mačetou nejspíš, proč? Jo, aha, já nemám mačetou totiž. Dá se nějak vykrachtit? To jo, že? Iron pickaxe, what the fuck? A nebo, jako, nebo sekerou, sekera na to druhá nejlepší, no. Ok. No, kamo, oni ničí ty bloky pode mnou? Myslíš, že tady vidí? Oni si to můžou teoreticky uvědomit, ne? Že tady jsem. Pod tebou? No jako i jak... Ne, pode mnou, ale jako kdyby respektive ten blok, který jako kdyby nás odděluje, víš co? Tamhle ty dřevěný ničej, a jo? Ty jo, tak to je no, to, no. A to nejspíš ničím já, tím jak střílim, hele. Když se tím přemýšlím. Je to možný, že? Právě oni jsou asi nagrovaný na tobě. Zombíci, oni neumějí mlátit pod sebe. To je právě důvod, proč tohle funguje, že jo? Já, i kde jsou fakt všichni policajti?
Já to vůbec nechápu. No jo, no, kde jsou všechny zombíci, sakra? Já chci nějaký loot. Hej, když tak za rohem, tady je dost lootu. Tady zatím střílím všechno, co můžu, ukáž. Mám si, já se zase vezmu tu sekírku, tyjo, a uvidím, jak to bude. A lootuješ? Lootuju úplně všechno, kámo, furt. Nice. Zatím jako nic extrémně, no, jako vzácného tady není. Já to ferala dojdu sem, dovezu úplně sem na kraj. Iron shovel, hej, jako, oh, wrench, kámo. Jo, s jakou kvalitou? Nevím, teďka tu kolektit, počkat, mě to spadlo, já to tady vidím, jak je to droplo na zem totiž. Oh, co mám dropnout? Chlape, musíš mi to chvilku podržet, já si jdu pro náboje. Kolekt wrench, kámo, já ten wrench nemůžu kolektit, ne, on se bugnul do zdi. Oh, rip. Kámo. Unlucky man. Rocket launcher barrel, oh, okej. Okay. Dobrá, oh. Já to musím rychle, že to stalo. Oh, rocket launcher barrel, taková blbost. Oh. Jo, no. To není, život není fair. Sakra. Jo. Čili jsem překvapený, že ještě nemám maximální level. Hele, já už tady zatím všechno dávám dovnitř, zatím ti můžu říct, jak se mi daří, je to celkem v pohodě zatím tady. Tak já teda bych, mimochodem tady těch bednách jsme ještě něco nechali, je ještě nějaký blbosti. A i kosti budeš jít taky asi sbírat, ne? Kosti určitě, hlavně to maso. Z kosti je lepidlo a z masa je... Tak já ničím zatím teda všechno, co tady vidím. Fertilizer. Iron shovel tady nějaký vidím, worker. Parchante, kam to běžíš? Oh, pick-up jsem ten wrench a má kvalitu 200, tyjo, tak to je nic. Wow. Ale tak jako, wow. Je to lepší než nic, protože my máme zatím jenom jeden, že jo? Máme teďko 3, ale teda 2 jsem z toho zkombinoval, no. Ale ono, my jich můžeme vyrobit fakt strašně moc, já jsem myslel, že to stojí hodně mechanical partu, ale ono to zase tak není. Je to v pohodě, jo? Jo, dá se to. Dobrá, já to tady takhle trochu prosprejuju teďka, když mám ty náboje. Ukáže tady vůbec něco, jako málo zabíjíš, je tady něco na druhé straně, že už? Čověče, trochu mě děsí, možná by to chtěl upravovat ty spajky. Takže já možná tam za tebou na chvilku půjdu. Můžeš se klidně podívat, jak tady vypadá dole, můžeš vlastně se klidně střílat, jestli chceš. Upřímně ono víc se vyplatí nechat ten spike se zničit a... No tak umřej, holka, nedělej to. Tak jo, kde je nejvíc těl teďka, já tady žádný deka moc nevidím. Já si myslím, no, že oni se prostě stakujou na sebe, hele. Ukáž, jak to ničení těch těl musíme vymyslet, jo. Já už se snažím, už je intenzivně tady ničím. Ok, tady jsou další. Jako kolik jim toho fakt hodně. Zase jako nebudu ti tady jako kecat, jak je to strašně nefér, že vůbec nic tady není, je toho tady sakra hodně. Kolik už máme? Já se fakt těším, až se na to pak podívám naraz, víš, ty to vidíš průběžně. Jo, na tu bedničku, jo, jak se podíváš. Hele, kámo, jsou to jako aj blbosti, o, ale asi většinu z toho skrpneme. Takže ty potom můžeš jo, sám můžeš mi přestat uhejbat, pane. Tak, hele, já to fakt, hlavu. Jak říkám, já to všechno dám na jedno místo a potom prostě se na to podíváme. A já už zničenou pistolku, takže já se zaběhnu pro novou. To je úplně krása na tom, co tady máme nahoře zásoby, protože těch pistolek tam máme úplně fakt strašně moc. Takže jenom se tady vezmu novou 585. Oh, repair kitty, nice. Repair kitty, you're so pretty. Co? To jsem neřekl já. Jo. Dobrá, nevadí, to je v pořádku. Já nemám náboje, já už tyho mě dochází i do... Sakra, oh, já nemůžu zabít toho zombíka! Ačkej, tady je feral. Ne, něco, to není fér. Co ho považuješ? Já se snažím někoho vylutit, oni se všichni, nevtím, jak se na ně všichni dívají, tyho. Srandu. Jako se zdola se fakt nedá až tak dobře zabíjet. To ti musím přiznat, že je to fakt tady spíš určeno jenom k tomu kolektění. Musíš prostě hold zabít ty, jestli chceš, aby jsme... Zemřeme. A další feral. Okej, okay, dobře, Nails, pane. Nails taky potřebujeme, ne? Tak, tady feral. Protože to tady posprejuju teda. Paráda. Další feral, děláš si mě srandu? No tak to je super. Tady je, chlapi. Tak, další mrtvý feral. Vůbec se nemusíš stěžovat. Další feral, what hey, the je, fuck? Hej, kámo, kde jsou moje náboje? On, ne, no, tady jsou tři feralové. Dobrý, já už po ním střílím. Už je mrtvej? Ne, ještě není, kámo. Tři tam já byli, už. Kámo. Jen ale tak vůbec naraz. Nic dobrýho z něho nedroplo, kámo. Ani z jednoho? Nějaký grip. Ale to druhého ještě, k tomu jsem se možná nedostal. Počkat, co půjdu pro náboje zase. Hele, jako, kolik jim furt všechno, co tady vidím. Jak se to tady točí, ty mrtvoly. O, oh, to je divný. Je, ty jsi ještě naživu, co, holka? Tak už nejseš. Ty jo, tohle je práce, jak nakostal normálně tady ležet, no kolektit. Načkat. Hej, příští Blood Moon bychom fakt už mohli reálně dát tam ten. Oh, hele, pan policajt. Hello there. No, povídej. Tak, dobrý, příští ten Blood Moon, co? Bychom mohli fakt dát už ten challenge, že prostě tam půjdeme dolů mezi ně. To bychom mohli, že? To není špatný hápat.
Ale já jsem rád, že jsme teďka vyzkoušeli tady tohle, ten Fortress, víš co, obzvlášť, že tady máme takhle vykupadý. Já mám hlavní problém s tím, že mi fakt reálně docházejí náboje, budeme muset zase. Ty se podívat udělat... teďka, můžeme se klidně prosvapovat a můžeš teďka chuku kolik jde, okay, si chceš. Tak já jdu na chvilku do týdou části, viděli, tam, jak jsem to je to vyrobil. Jako není to nic extra, co si budem nalhávat, je to větší prdele zabíjet, ale tak rychle víš, co můžeš tady stavit, pozdravit mě. Tak, dobrý večer, jejda, tady to máme nějaké zničené. No, no, nic, tak já tě teda opustím, nedívej se ještě do té čestky teda. Tam jsem se ještě nepodíval, slibuju. Jo, ono to tady není zase dobře, no. No, je to taky trochu... Já jsem špatně, ale jo, hle, jde to tady ničit, mám pocit. Co myslíš? No jasně, jde to tady ničit. Jo, určitě. Wow, tady pěkná kopa. Jo, nebo jde, nebo nejde. Jo, takhle, musím si správně trefit. Hazardous okay. Woman, jasně. Kolik jíš? Prázdnej, kolik tím, co jde, hele, policeman. Oh, celou pistolku u sebe měl. Oh, nice. Oh, další feral! Myslíš, že padají sem dolů, kávo. Ty mrtvoli. Dělo se ti to taky? Jo. Yep. Tak je tohle nějaký nebezpečně zničený. Dobrý, já tam feral, ale já jsem úplně kompletně zničil, takže už jsou jenom zbytky z něj. Okej. Okay. Oh, další feral. Kámo! Padlo. Kolik jíš? Jo, neboj. Je důležité. Všechno. Ty krávo, SMGčko s kvalitou 500. Jen oh, tak. Shit! Ty máš větší lak na ten lootgroup než já. No, to je možný, to je docela dost možný, hele. My máme stejný, sakra, že on taky na max. Aha, tak nevím, čím to je. Jejda. No, oni vůbec jako kdyby obecně nepadali víc to zbraně. Hele, já popravdě... Feral. Nice, já tady ničím všechno a prostě to pak nějak vylutíme, ani to sem stejně padá dolů. O, další policajt, nice. Jo, já už mám plný inventář. Takže já se do té bedny musím podívat, no. Akorát nevím, kolik toho tam narveš. Aha, ty jsi ji locknul, takže já se musím vyrobit ještě jednu. Teda nelocknul, ty jsi ji neunlocknul. Jo. Dobrý, tak aspoň tak. Box. Další policajt, kámo, doufám, dva policajti teďka tady jsou, na rohu úplně. Jsi připravený lootit? Jsem připravený lootit, ano. Jenom si musím vyprázdnit sem. Mně sem padají dovnitř prostě, tobě to se to nedělo? No ale to jsou mrtvoli už jenom, ne? No jasně. No tak, sakra. To je právě super, že jo? No jasný, jenom čas do času, jako úplně pokaždé si mě to nedělo, ale je to fajn, když se to stane. Ale já už jsem mačetl, tak jo, hele, jejde. Chtěl se tím tady popravdě trochu klaustrofobicky. Je to trochu, že, takové menší ten prostor, ale to nevadí. A to si zvykneš. Tak, jdeme lootit, co jde. No a na těch spajkech je prostě další feral. Kámo, na dvě rany jsem rol, nebo ranu a půl, ty jo. Kámo, prostě jenom tam, kde nejsou ty spajky, se to dá. No, jinak mlátím do těch spajků. No právě, no. To, oh shit. Jsme... Kámo, kdo po mě fluso? A jo, tam půjde vzadu. Tak to je fakt blbý, já je tady nemůžu vůbec ničit. Tak jedni, že bychom tam udělali ještě jednu tu. Ještě o jednu to jakoby rozšířili. Aha. A o tam teď to celý dělali, víš to, že ještě jedno do strany, ale ty vole, to bude takový práce. Je to hodně, zase faktem no. Zůstává to, že my nemusíme to dělat úplně všude, úplně kolem celý báze. Aha. Nám to stačí udělat tady vepředu, že jo? Prostě na Blood Moony. Jasný, no. Kamo, jak se ti daří vůbec? Ale v pohodě, feralové tady jsou. Tak jako... Kolik jí, že jo, říkáš? No já fakt nad těma spajkama se to nedá, to tam... Já nevím jak teda. A už je den, hele. Kámo, tak můžeš jít sem, rychle. Pojď. Tak, je tady tak strašně moc mrtvol, kámo. Musíme to všechno vykolikit, yes. Když se tý spoudou. Neboj, všechno to dáme. Kámo, já jsem tady vystřílel tolik nábojů s tím magnumky, asi 160. Je dobře. Ježiš, kdo mi to sem spadl. Hello there. Little fella. Dobrý, tak já jdu teda dolů už. Je pistolka s kvalitou 600, ok, to si vezmu. Děkuju. Je to za zvuk, ježiši, fuj. Já si nepamatuju, kudy se lezlo to, kudy se lezlo. A musíš přes. Jo, tady vlastně. Ono záleží jako kam chceš teďka jít, ale... No bude tam samozřejmě víc. Přes motorky, jasný. Buď, anebo... Nice. No, hele, solidní pohřebiště, to jsme tady z toho udělali, ale nevyloudili jsme všechno, takže má to ještě svoje takový... I mouchy, jo. To, jo, přesně, jako trošku mušičky, no. Není to ani moucha, to jsou mušičky, přesně tak. Tak jo, hele, tak to tady je. Takže opatrně, já tě nepraštím, to jo. Já tady ničíš, já ty mrtvoli. Já se právě dívám, jestli tady ještě není jako něco, co z nich může padnout, teoreticky. Že vím, že tady bylo ještě... A pár ferálů, co jsme nevyloudili. No jako to se zatím tak dívám, tak nic moc. Dobrý, hele, tak já to jdu až do tý čestky, tady se nevezu, že? Přes ty motorky, já budu musím vydržet normální chod. Musíš, no, to je... Máš tam taky svoji čestku?
Jo, jsou tam dvě a taky jsem ji zapomněl unlocknout. Ale popravdě ono stačí, když do ní jakoby sekneš a ona se tě unlockne. A nemusíš jí jako vůbec... Nezničí se. Ne, nezničí, jenom se přemění na unlocked prostě. A jo, ty jsi moji unlocknul? Ne, unlocknul, ještě jsem nevěděl, okay. Co v ní je. Ne, neunlockla se. Nebo já nevím, už má jenom 20 životů, nechci ji ničit. Počkej, a zničil jsi ji jakoby celou jednou? A jo, to musíš celou? Ne. No jasně, tak pojď. Jo. No, a teď je unlock. Tak jo, ale tak já ti tam teda dám ten zbytek těch věcí, co mě to droplo. Tak já tady musím teda poriperovat trochu celý ten beton. A jako za stolik na ten repair toho není, jako dáš do toho trochu betonu. V pohodě. Ok, jako... jak se to unlockne, ukáž, jo tady, unlocked. Dobrý dom, hele, tak máme dvě plné čestky, tak jsem zjet, tak sem přijdeš. Já tady ještě dodělám pár mrtvol, jsi tady nechal ještě pár nevyloučených. Jo. Dobře, tak jdeme se podívat, co jsme všechno dostali z Blood Moonu. Budu pořádný nálože, vsadím. Takhle tady nemám zase tak hnusný, jako máme tady docela pěkný. Ne, je to super, sakra, vůbec bychom se neměli stěžovat, je to krásný. Já to úplně zapomínám. Tak, ty tu svoji se unlocknul, jo, super, tak hele, já ještě naplním tuhle tu mojí. A? Tak, je to všechno. Takže tohle je moje, mám tady spoustu zbraní, spoustu částí do zbraně, military helmet, hazmat shirt s kvalitou 600, což je možná lepší, než tady mám, hustý. A hele, vitamíny, nějaký steroidy se rovnou vezmu. A v ty druhý, holy shit, tam toho řekni je, svůj názor. Tam toho je mega moc. Auger parts s kvalitou 582, yes. Je to hodně, že? Kámo, ty auger parts, ty ani nemáš tušení, jak se nám hodí, já mám pocit, že, no vlastně auger party máme, blade potřebujeme, ale i tak se to mega hodí, rocket launcher receiver, RAS 7 raket, jako je to tady strašně moc, krása, ale že? Můžu říct rovnou, že se netěším na to třídění, tady, o, moje náboje, to si vezmu, děkuju, děkuju pěkně, no je to tady strašně moc, takže docela úspěšný Blood Moon, řekl bych, a docela jsme to tady i dobře udefendili, takže z toho mám docela radost. A jo, asi to tady zapíchneme. Máme krásný nový ráno a na ty součástky půjdeme pravděpodobně příště. Protože tohle bude pro teď všechno, nevím, krásně nám roste zahrádka. Vypadá to krásně tady. Počkáte, se taky musím podívat. Moc ještě neroste. No to mě trošku štve, že oni to nemají jakoby rozfázovaný, to, ten růst. Že prostě to není a najednou pup, že a jo. Prostě je to celý ta rostlina. To by na to mohli vyřešit. Už i Minecraft to má. Sakra, 7 days developři, prosím. I Minecraft. Už to má i Minecraft. No a nic lidi, každopádně to bude všechno pro tuhle epizodu. Co jsem to chtěl říct, co jsem to řekl teda. Pro tuhle epizodu, pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru a mějte se krásně lidi, zatím.